Ano, pokračujte ve smyslu provozu, nespomalujte! Jo, ty bude vědět. Ty se tam zpíváš, že to chceš ještě. To je mi líto. Tak ne. Jo, mám. Se projdete, pojďte. Přítomní, pane řediteli, paní učitelky, paní učitelé, zaměstnanci školy, spolužáci. Je to neuvěření, ale dnes je poslední den, který 9. třídy stráví společně. Chci vás tady srdečně přivítat. Přihlášky byly podány, my byli přijati a teď už nám zbývá jediné. Podělit se o zážitky a rozloučit se. Nikdy nezapomeneme na společné výlety, exkurze, hlášky, provokování učitelů nebo na naše průsery. Právě teď přichází ta chvíle, kdy si máme uvědomit, že už společně nesedneme do školních lavic, že už nepůjdeme naší oblíbenou trasu do bufetu a zpět, že už neuslyšíme Bobálův citát, když vás nebaví matematika, neznamená, že vás nebude bavit i fyzika, nebo že už nikdy neuslyšíme boží mlýny paní Matíčkové. Najednou se rozejdeme každý svou cestou. Dovolte mi, abych se s vámi o tyto zážitky podělila. 9. A nastoupila v roce 2003-2004, tehdy pod označením 1. A, pod vedením paní učitelky Bělinové. Tato paní učitelka s námi sváděla nekonečný boj, když nám do hlavy tloukla písemky, čtení a základní počty. Přišel nový školní rok pod vedením pančelky Rolkové. Jo, to byly časy, když Honza Hlaváč pobyl učitelku. Na to asi nikdy nezapomeneme. Následovala 3., 4. a 5. třída, kde s námi bojovala pančelka Spáčilová. Přišla také naše poslední škola v přírodě. Tyto zážitky jsou pro nás nezapomenutelné. Po 5. třídě přišel 2. stupeň. Ale kde začít teď? Ano. V 6. třídě došla hvozdenská elita a všechno se změnilo. Všichni poznali, co byla tehdy 6. A zač a tehdy to i začalo. Paní Vařáková měla oči všude a když nás očkem zahlédla, řekla: já ti takovou pleštím, až si schlastneš nohy. Nebo začaly pravidelné nákupy letošní. Pan bufeťák musel mít radost, tržba rapidně stoupla. Nevěděli jsme, že budeme muset podávat fyzické výkony na školní zahradě, nebo budeme 12 minut běhat kolem dřevěného oválu. Prošli jsme 6. a byla tu 7. My o rok starší, zkušenější a méně oblíbenější. Začala éra velmi upřímné pravdy od pančelky Machálkové. Nebo slovo kolektiv pro nás bylo jedno velké neznámé označení. Ale zase jsme dostali označení studijní třída, které nám zůstalo doteď. Malem bych zapomněl, byli jsme na lyžáku a neschopných polen se stali zkušení lyžaři. 8. třída. Začalo to slušnou výchovou v tanečních, ale nebojte, dlouho nám ta slušnost nevydržela. Válek dokázal svým tělem rozbít skoro nerozbitné sklo u školní šaten, nebo opravář Verty. Nebo opravář Verty dokázal přestříhnout drát od topení. Všechno to skončilo tím, že se z nás na týden stali rodičové, ale upřímně, lituju i těch umělých panenek, které byly zaháknuty na školní batohu při cestě ze školy. Žehravina! Ještě bych dodala, že naše kytky zažily snad největší experimenty kluků.
ale prosím ticho. Paní Matějčková pořád neví, co se s kytkami děje. A devítka, to tak rychle uběhlo. Ještě nedávno si pamatuji, jak jsme se tomu všemu smáli a říkali, že je to všechno za dlouho. Ale jako by kamenem hodil, byly tu přijímačky a teď už je ten, jen ten pomyslný konec. Největší zážitky z devítky? Chorvatsko. Nejlepší rafting. Nejhorší Bobálův budíček, když nám s panem učitelem Klátilem naběhli v 8 ráno do stanu. Bobál hrál na kytaru a Klátil nás stál ze spacáku. Kdybychom to měli rozebírat, jsme tu do rána. Nicméně, co bylo opravdu nejlepší? Velmi záživné hodiny fyziky, ve kterých nikdo nikdy nespal. Nebo Klátilovo povídání z cest, označování různými přezdívkami, jako třeba slečnahu, kvůli hrášek a tak dále. Nesmíme opomenout marnou snahu paní učitelky Matějčkové naučit nás gramatiku, ale nebojte, my se snad polepšíme a na konci každého slova s koncovkou i nebo i si na vás určitě vzpomeneme. Ty brďo, málem bych zapomněl na pana učitele Hloška. Myslím si, že zrovna ty na nás nikdy nezapomene. Matematice budeme bránit jako odstrašující případ. A o tělocviku ani nemluvím. Ale děkujeme, že jste nás dokázal něco málo naučit. Gratulujeme a zároveň se omlouváme za pár vypadlých vlasů. Je toho tolik, ale to bychom tu byli vážně na dlouho. Nyní by se patřilo vyjádřit tisícine. Díky nejen naší paní třídní učitelce Matíčkové, ale i celému učitelskému sboru, který při nás celé ty roky stál. Víme, že jsme nebyli vždy svatí, ale dokázali jsme být i pěkně zlí. Proto si vážíme vaší trpělivosti, rad, pochopení a pomoci. Jedno velké díky patří vám všem. A samozřejmě jedno velké díky patří panu řediteli Vařákovi, který nad námi držel ochranou ruku a sem tam přihmouřil očko. Nesmíme zapomenout na paní kuchařky, které se dívaly na naše kyselé obličeje, když nám něco nechutnalo, nebo na naše talířky vráceného jídla. Taky děkujeme panu školníkovi, který nás velice rád vytáhnul z hodin českého jazyka nebo výtvarné výchovy, kterou máme všichni velice rádi. Děkujeme a chceme do dalších let popřát hodné a inteligentní studenty, pedagogický sbor, který bude poslouchat na svého nadřízeného a všechno nejlepší. Nejásejte, přijdou naše děti. Yeah!
pane řediteli, drazí učitelé, vážení zaměstnanci školy, milí žáci, dovolte nám, abychom se s vámi jako žáci 9. ročníku podělili o naše zážitky, vzpomínky, problémy, úspěchy i neúspěchy. Čas ubíhá jako voda, ani se to nezdá, ale dnes tady stojíme opravdu naposledy. Přišel ten den, kdy si uvědomujeme, co jsme se tu naučili, co v nás zůstane, co si odtud odneseme a zanecháme si to schované někde uvnitř, zapečetěné hluboko v našich srdcích. A to už nám nikdo nevezme. Také nám už dochází, že musíme odejít, rozloučit se. Vždyť teprve nedávno jsme seděli jako malí prváčci v lavicích a koukali jeden na druhého jako vyorané myši. Vzpomínám si na to, jako by to bylo dnes. Píše se 1. září rok 2003. Právě všechno začíná. Rodiče nás vedou do třídy, prožívají s námi nadšení, usmívají se a my jim křečovitě mačkáme ruce, jak nás ovládá nervozita. Nevíme ještě, co nás čeká, ale i tak se moc těšíme. Každý den utíkáme do školy se vztyčenou hlavou, aktovkou na zádech, která nám skáče všude možně, a usedáme do naší dlouho vysněné lavice a poctivě se hlásíme tak, aby to šlo co nejvíce vidět. Aby nás paní učitelka vyvolala a mohli jsme všechny předběhnout, jelikož výsledek, který chceme říct, je ten správný. Učíme se nové věci, počítáme s čísly, poznáváme písmenka a zpíváme písničky. O přestávkách lítáme po chodbě jako draci, hrajeme slovo nebo babu a téměř každý druhý tělocvik spojený s Ačkem je jen o jedné hře, o vybíjené. Bohužel velice často prohráváme a jdeme z hodiny tělesné výchovy zdrcení zpátky do třídy se slovy. Ach jo, my je snad nikdy neporazíme. Kéž by se nám to alespoň jednou povedlo. Rok od roku se vleče pomalu jako šnek. Už nám to připadá jako věčnost. A přitom ani nevnímáme to, že učitelům pomalu, ale jistě vyrůstáme před očima. Měníme se. Chováním už nepřipomínáme ty nevinné andílky z první třídy. Už je to tak, jsme o pár let starší, větší a možná i o něco chytřejší. Do školy už přicházíme bez elánu, dalo by se říct, že spíše z donucení. Stále slýcháme tu větu rodičů. Ano, dnes musíš opravdu do školy. Nepředstírej tu nemoc. Stoupili jsme o krůček výš. Procházíme se už po chodbách druhého stupně a připadáme si jako největší borci. Ale do té doby, než nám sklapne hřebínek některé z hodin paní učitelky Machálkové. Angličtina, to byste neřekli, že v takovém předmětu dokáže člověk spadnout na zadek přede všemi spolužáky. Dnes si dáme diktát. A nebo kdo ještě nebyl zkoušený ze slovíček? Jakmile zazní tato slova, okamžitě se všichni zahladí do země, jak je naším zvykem, a doufají, že vyučující nevyvolá právě jeho. Hlavně nenavázat oční kontakt, opakuje si snad polovina třídy. A jenže to je nám platné jako hadovi vrtule, protože jeden z nás to stejně bude a buď vyhoří, nebo se k němu přikloní štěstí a nějak to zvládne. Už se neptáme spolužáků. Našla se propiska. Čí je? Jako v první třídě, když ji uvidíme ležet na zemi a nikdo se k ní nemá. Teď jsme vůbec rádi, že máme čím sát, že jsme nějakou objevili a máme čím sát. Nebudeme přece jmenovat některé lidi, ale falšování není jednoduché pro nikoho z nás. Že, Peco? Uvnitř našich žákovských knížek byste sice našli pár pochval, ale spíše se to tam hemží červeně napsanými poznámkami, mezi nimiž by se našla nějaká ta akce. A když už jsme u těch akcí, tak nás vždycky pan učitel Bobál učil, že každá akce vzniká současně s reakcí. Ano, ano, náramně dlouhé, pro nás určitě velice zajímavé, poučné a neuspávající hodiny fyziky to byly. Jinak bychom jedné z nich vlastně nepouštěli koledu chtít, aby spal, a taky tichou noc. Viděla, jo? Všichni víme, jak krásné sny si zrovna měl a každý ti je záviděl. Přesto nesmíme opomenout akci, skrytým názvem lyžák.
na který patří panu učiteli Hnoškovi velké díky. Panečku, z toho máme taky spoustu zážitků. Někteří z nás určitě nezapomenou, když stáli poprvé na lyžích, nasedli na kotvu a pak sjeli svůj vůbec první kopec. Také připravené večerní programy nebyly vůbec k zahození a dost jsme se u nich nasmáli. Kolikrát i pohádali, ale nakonec jsme z toho vyšli bez úrazu, ba dokonce i s nějakým tím plusem. Ale nemyslíme si, že lyžařský výcvikový kurz byl jenom o lyžování a zábavě. Slzičky kapaly, ale ne kvůli pádům a nevydařeným jízdám. Nejprve kvůli láskám a jejich zklamání. To k tomu všemu zkrátka patří. Rádi budeme vzpomínat na týden, kdy jsme si vyzkoušeli role rodičů a starali se o miminka. Někteří je zodpovědně nosili v košíku a jiní přivázané k batu nebo v igelitové tašce. A mně se vybavuje duben 2011. Tělocvična, šaty, kvádra, lakýrky a střevíčky. A raz, dva, tři, dva, dva, tři, jste mimo rytmus, tři, dva, tři. Právě sledujete zpětnou ukázku tanečních v našem komickém podání. A když si ještě připomeneme ty chvíle, strávené v hodinách matematiky, parádní prověrečky, složité rovnice, úlohy o pohybu a společné práci, tak se nám vybaví jen jediná vyučující, paní učitelka Rudolfová. Matematika je věda přesná. Tato slova nám utkví v hlavách navždy a při nich si na vás určitě jednou vzpomeneme. Chemie a přírodopis. Tyto dva předměty nám budou chybět nejen kvůli tomu, co se v nich vyučovalo, ale kvůli tomu, kdo je nás učil. Ano, teď myslíme na vás dva. Kantoři, Evička Vašáková a Luba Klátil. Nezapomenutelná dvojka. Nejen kvůli tomu, že nám zpříjemňovali ty roky učení svými vtipy a historkami, ale i díky tomu, že s námi strávili 10 dní v chorvatské Bašce vodě. Spolu s paní učitelkou Romanovou a panem učitelem Bobálem. Přípravu do nového života s námi nepodcenila ani paní učitelka Matějčková, která nám stále opakovala, že na střední to nebude procházka růžovým sadem, a věnovala se nám, jak jen to šlo. A samozřejmě nesmíme opomenout naší paní učitelku Strašilovou, třídní, která nám vždycky pomáhala, starala se o nás a řešila s námi jakékoliv problémy. 9 let už je za námi. Dnešním dnem pro nás končí několik kapitol, na které budeme do smrti vzpomínat. Ale také do jedné nové brzo vstoupíme. Zavíráme za sebou dnes dveře, kterými jsme sem kdysi vstoupili s radostí a úsměvem. Teď jimi projdeme někteří se slzami v očích, ale pořád nás bude doprovázet smích. Naposledy zamkneme šatnu a pověsíme klíče na háček. Loučíme se s několika vzpomínkami, okamžiky a zážitky. Odcházíme s různými zkušenostmi a s hlavami plných vědomostí. To vše jste nás naučili vy. Máme pro vás schované jedno slovo. Slovo, které vám zřejmě nenahradí ty roky plné dřiny, námahy a starostí. Ale my vám ho stejně řekneme. Připravili jste nás na to, co nás čeká tam venku, a proto vám patří velká úcta. Děkujeme. Přejeme vám, abyste se v životě pořád smáli. Házeli problémy za hlavu, pokud to bude nutné, a užívali si každou minutu dne. Loučíme se se slovy nashledanou, snad se nevidíme naposledy. Thank you.
místa, vím, že o nich víš. Každopádně si buď jistá, o matrice uslyšíš. Matrika je věda přesná, je to složitý. Zůstane to v našich hlavách na do smrti zabitý. Možná se ti zdá, vzorce jsou zmatený. Dělám, co se dá, učím se jako debil. Možná se ti zdá, možná máš tušení. Dělám, co se dá, abych tady už nebyl. Čeština je vážně těžká, já to neumím. Kdybych to byl býval, viděl, tak sem nechodím. Výmluvy jsou známý, nejsou zas tak složitý. Oční kontakt učitelů není tak důležitý. Možná se ti zdá, píšu si taháky. Dělám, co se dá, zlepšuju si své známky. Přijdí, ta to zná, popíšu. Naposledy, co tu stojíme, věřte nám to, je to těžší, to vám povíme. Dolehlo to na nás, proto tady brečíme. Doufáme to, že to parádně ukončíme. Zůstane to s námi nejspíš pořád takový. Uvidíme, čas nám ve finále napoví. Jak to bude dál, je dneska nedůležitý. Zůstane to mezi námi na do smrti zabitý. Možná domín, už nic neříkám. Zůstanem na pořád spolu a vždycky každej sám. Možná se ti zdá, konec se už blíží. Dělám, co se dá, oči se mi zaskříží. Oh.